Aktivita na dnešním webináři zaměřené na našeho klíčového vendora Kingston Paměti. Chtěl bych zde také přivítat zástupce vendora, pana Marcina Gačora. Marcin, are you here? Dobré ráno, ahoj Romane, děkuji za přivítání. Jsem opravdu rád, že vás tady vidím až tolik. A myslím si, že dneska máme společně čas se dozvědět něco nového o technologiích, ani ne tolik o produktech, co opravdu o tom, co zajímavého nás za chviličku čeká v pamětech. Takže stay tuned. Tak jo, děkuju. Jenom ještě předtím, než začneme, taková, řekněme, důležitou upozornění ohledně pravidel. Dnešní webinář budeme nahrávat. To znamená, jenom upozorňuji, abychom splnili GDPR podmínky, tak dnešní webinář bude nahrávaný. Co se týká agendy, tak bude velmi jednoduchá. Prvních pár minutek se pověnujeme představení společnosti Azbis v České republice, což zastřeším já. Pak předám slovo Marcinovi, ten se zaměří vlastně na produktové představení produktu Kingston. A následně bude následovat moc hezká hodnotná soutěž o velmi zajímavé ceny, doufám, že vidíte, které tady mám u sebe. A bude to zprostředkováno přes webové rozhraní Kahoot. Pevně věřím, že si to užijete. A vlastní soutěž bude předcházet kvíz, to znamená upozorňuji na to, abyste během vlastní prezentace zaměřenou na Kingston produkty dávali pozor a byli jste v té soutěži úspěšní. Máme pro vás připravené tři hodnotné ceny, takže tři vítěze. A na závěr bych chtěl ještě připomenout jednu důležitou věc, která se týká kompletního festivalu webinářů, které pořádáme v Q4 letošního roku. A chtěl bych vás požádat o účast na dalších webinářích a zúčastnit se tak globální tomboly, globální ceny, která je velmi hodnotná s televizí Samsung v úhrnné hodnotě skoro 31 tisíc korun. Daní. Tak, nyní už přistoupíme k vlastní prezentaci společnosti Azbis. Já jsem to vzal trošičku obšírně. Nejdřív bych chtěl jako kdyby představit naši skupinu, naši centrálu. Aktuálně, jak vidíte, působíme v 26 zemích v tom IMEA regionu. A jenom krátce k historii. Společnost Azbis jako taková byla založena na začátku 90. let v Bělorusku a po 5 letech se přesunula její centrála na Kypr. No a vidíte ten dynamický nárůst, zejména pro oblast jako kdyby východní Evropy a těch států z bývalého Sovětského svazu. Další nárůst byl v severní Africe a na Blízký východ. A taky vidíte, že součástí celé skupiny je společnost Azbis Česká republika, která působí na českém trhu už více než 30 let. Zde pár základních informací ohledně Azbis Česká republika. Uvedl jsem sem již data, které se týkají vlastně výsledků hospodaření nebo té obchodní činnosti pro letošní rok, to znamená, budou to necelé 2 miliardy. Aktuálně obchodujeme se 14 aktivními zákazníky. Jsme taková středně velká firma s 62 zaměstnanci. Samozřejmě disponujeme B2B shopem a máme velkou výhodu jako jeden z mála IT distributorů působící na českém trhu. Máme centrální sklad v Praze a samozřejmě několik lokálních skladů také v Praze a v Bratislavě. V portfoliu máme 1600 produktů, no a spolupracujeme více než 140 dodavateli nebo vendory. Pomalinku se dostáváme k představení vlastně mého oddělení, které se zaměřuje na projekty a řešení. Zde je krátký úvod, jaké klíčové značky v podstatě v portfoliu, co se týká té vadové unity máme.
Čili když se podíváme na servery, tak samozřejmě Intel AMD platforma, náš klíčový vendor Supermicro, Gigabyte, Asus, nově také Stratus od letošního roku. Co se týká engineering, infrastruktury, tak jsme distributorem Eatonu, Legrandu pro Českou republiku, audio-video řešení, Prestigio, Logitech, opět přímé distribuce nebo vlastní značky, networkingu, klíčová značka Ubiquita a Nvidia Networking, která v sobě zahrnuje také společnost Mellanox, kterou převzala. No a pak velmi silná divize Storage, jo, kde je naši klíčovou značku Seagate, ale pak Infinidat, Western Digital, Synology, Infontrend. A co bychom byli bez představení vlastně lidí týmu, který v podstatě se na úspěšných projektech realizovaných v České republice podílí. Jak sami vidíte, je to rozděleno do třech základních jako kdyby pilířů. Úplně odleva, pokud začnu to představení, tak je to o, řekněme, produktovém nastavení a nějakém rozvoji obchodu v České republice. Pak vlastní sales podpora a také marketingová podpora. Asi mnozí z vás znáte a spolupracujete s Honzikem Medem, jo, který je u nás odpovědný za návrh serverů a řešení. Působí v IT více než 10 let a není pro něj žádným problémem připravit jakoukoliv serverovou konfiguraci na základě vašich požadavků. Úzce spolupracuje s Petrem Michelfajtem, pro kterého není žádný problém sestavit jakoukoliv konfiguraci opět na základě požadavků. Co je výhodou, dohlíží také na, řekněme, kompatibilitu a nastavení našich konfigurátorů tak, aby se k vám na stůl pro vašeho koncového zákazníka dostal hotový produkt s plnou funkcionalitou. V týmu máme také Martina Kiliána, který zastřešuje Storage Business Development. Působí v IT také více než 15 let v oblasti storage a jeho klíčovým brandem je právě, když se vrátím zpátky, společnost Seagate a Seagate systémy. V týmu máme také Jakuba Janouška, který zastřešuje vlastní značku Prestigio Solutions a také je business development manažerem, takže všechny produkty týkající se multiboardů počínaje přes videokonferenční systémy až po digital signage je v jeho kompetenci a určitě vám pomůže najít vhodné řešení pro vybavení například vašich jednacích místností vašich zákazníků. No a nesmím zapomenout také na Alana Seiberta, který zastřešuje engineering infrastrukturu. Jeho portfolio jsou značky jako Eaton, Legrand, Synology a podobně. Co se týká představení salesu, tak zcela jistě spolupracujete s Tomášem Michalkem nebo Milošem Schembergerem. Tihle kolegové vám pomáhají v podstatě připravit a nacenit a technicky odladit, a následně dodat a pomoct, řekněme, s instalací těch finálních řešení u vašich zákazníků. Věřím, že se ta spolupráce bude dál rozvíjet. A protože se nám v letošním roce extrémně daří, tak plánujeme ten sales team také rozšířit a máme stále otevřenou jednu pozici na key account managera. No a co by byla podpora projektového týmu bez marketingové podpory, takže dovolím si představit ještě Bibi Bediovou, která zastřešuje kompletně marketingovou komunikaci a pomáhá nám například s organizací tady těchto webinářů. To je z mé strany úplně všechno. Děkuji mnohokrát za pozornost a těším se na možnou spolupráci ať už v konce letošního roku, nebo v tom roce příštím. Marcin, můžu předat slovo? Jo, děkuji, Romane. Já vás srdečně všechny ještě jednou zdravím. Doufám, že máte hezké počasí za oknem a nějakou sluníčko něčeho dobrého, co máte rádi k pití, čaj, kávu, nebo co kdo má rád. A Zkusíme teď tu naší dnešní prezentaci.
Vidíme, takže můžeš začít. Tak, vidíte, super. Prosba z mé strany. Prezentace dneska není moc dlouhá, nicméně pro komfort asi nás všech poprosím, ať se všichni, kdo ještě není na mute, ať se mutne. A poprosím, pokud budou během té prezentace jakékoliv dotazy, za které jako budu vděčný, tak poprosím, je napište do chatu, zkusíme je v rámci možností odpovědět, nebo pokud ty odpovědi nebudu znát i hned, tak si je určitě poznamenám a můžu slibit, že ty odpovědi dám posléze. Slajdy, jako vždycky, se snažím ty svoje prezentace udělat, ačkoliv jsem zaměstnaný Kingstonem. Všechno, co se tady, o čem se tady bavíme, se týká Kingstona, ale já se snažím, aby ty prezentace byly jakoby trošku širší tematikou a problematikou. To znamená věci, o kterých mluvím, a s výjimkou těch, které podotýkají přímo part numberu produktu a jejich konkrétní specifikace, platí pro v zásadě všechny paměti všech výrobců. Začnu netypicky. Začnu tou migrací, tranzicí, nevím, co je to správné slovo. Zkrátka výrobci polovodičů, výrobci křemíků se rozhodli, že nejlevnější cesta, jak udržet krok, jak udržet technologický pokrok, a jak zvládnout finančně náročnou investici do nových procesů ještě menších čipů, rozhodli se, že jednou z cest, a to je cesta, kterou nakonec zvolili, je zdvojnásobení hustoty toho křemíku. Místo, aby zmenšovali ten výrobní proces, tak v zásadě vmáčkli dvojnásobnou kapacitu do stejných čipů. Což samozřejmě muselo znamenat jinou architekturu těch čipů, muselo znamenat přeorganizování celý logiky, jak ty ramky jsou, jak ty čipy ramkový jsou dneska postavené. Znamená to, že zkrátka Micron jako pionýr už v Q4 2020, takže už před rokem začal na to docela tlačit a přecházet intenzivně. Ostatní byli trošku víc konzervativní a ten proces není zdaleka tak rychlý. Výsledkem toho je, že máme na trhu dvě technologie. Dvě, ani ne technologie, ale spíš dvě architektury paměťových modulů. Starší 8 gigabit, nová 16 gigabitová. Samozřejmě týká se to paměti jak unbuffer, tak ECC, anebo ECC registered, teda nebo load reduced DIM a všech technologií. Co to ale znamená? Znamená to pro nás dvě věci. Jedna zpráva je dobrá, druhá je méně dobrá. Zkrátka ilustrace toho, máme poloviční počet čipů se stejným počtem se stejnou kapacitou, ale znamená to, že máme i poloviční počet renků. To znamená, typický 16-gigabajtový modul byl doteďka v technologii 8 gigabit dual rankový. Nová 16 s single rank čipami je dneska single ranková. Za normálních okolností, přes ty normální okolnosti, myslím čipy, kterých architektura je z 4 nebo 8, takzvané krát 4 nebo krát 8, což reprezentuje počet sloupců. Máme miliony řádků a jednotky sloupců, v kterých jsou ty data zorganizované.
tak čipy buď to krát 4 nebo krát 8 jsou považovány za ty typické standardní desktop, notebook, workstation, serverové. Notebookové chipsety, ty se vždycky malinko lišily, tam jejich specifika je malinko jiná a ty využívají čipy v architektuře krát 16, takže v těch 16 sloupcích zorganizovaných a typický klasický modul postavený nově teď v technologii s čipami 16 gigabitovými, jeho nejmenší kapacita je 16 gigabajtů. Tohle je něco, co chci, abyste věděli, abyste si zapamatovali, že 16 gigabitová desktopová paměť má normálně minimum 16 gigabajtů. Do budoucna to bude malinko jinak, protože tam se to časem změní a uvidíme i osmičky, ale dneska podstatné je to, abyste věděli, že 16 gigabit paměť je minimum 16 gigabajt kapacita. Tak, teď ty zprávy, o kterých jsem říkal. Ta dobrá zpráva je taková, že myslím si, že většina toho biznesu, který děláte, který společně děláme, které děláte s Asbisem a podobně, se týká věcí, které jsou šité na míru, postavené pro potřeby zákazníka, ale většinou jsou to nové. Jedná se o nové věci, nové projekty, nové instalace, nové konfigurace. A ať už je to 8 gigabit nebo 16 gigabit, jak tady krásně ukazuje příklad kompatibility, akorát v tomhle případě Intel platform s 16 gigabitovou technologii. Všechno, co je aktuálních 3200 MHz, co je ještě loňských 2933 MHz v případě serverů, ať už v případě například desktopu, je 100% safe. To znamená, že pokud tvoříte, konfigurujete něco nového, nabízíte jakoukoliv novou platformu, tak vůbec na to, co jsem říkal, 8 gigabit, 16 gigabit, na to nemusíte pamatovat, můžete prostě zapomenout. To, když si to musíte vzpomenout a pamatovat na to, je ta méně dobrá zpráva a to je upgrady. Upgrady, většinou ty upgrady jsou potřeba po 2-3 letech, kdy ty platformy už tolik nestíhají. Ten výkon je potřeba trošku vylepšit. Dvě komponenty nebo tři komponenty, které v dnešní době se v zásadě mění, je procesor, disky a paměti. Takže od 2660 MHz, takže to je ještě Skylake platforma, tam se to lame. A když řešíte jakoukoliv Intel platformu pro zákazníka, který má starší instalace a chce jenom trošku oprášit systémy, dokoupit disky, přidat paměti RAM nebo přidat druhý nebo další procesor k něčemu, co už je v provozu nějakou dobu, tak tady jenom pamatujte na to, že potřeba si tu kompatibilitu pro jistotu ověřit. V případě AMD platformy ta tabulka vypadá malinko lépe, veselej, ale ta realita takhle veselá bohužel není. Ta 2666 MHz frekvence je už v pohodě, ale ještě v případě těch upgradeů zase, bavíme se pouze o těch upgradech, 2400 MHz, všechno, co bylo v tom období, přestože tady technologicky ta platforma logicky je na to připravena, chipset by měl 16 gigabitový čipy úplně bez problému podporovat. Realizace té teorie v praxi v podobě EEPROMu, BIOSu, desek nebyla zdaleka tak
dobře odladěna, jak ten standard dovoloval, co umožňoval tehdy. Takže zase, pokud nějaké starší AMDčko, 2-3 roky staré mašiny a zákazník chce dokoupit disky, přidat RAM, rozšířit paměti pro jistotu, než je rozbalíte, než se připravíte o spoustu problémů s řešením reklamací, vratek a tak dále. Lepší je to řešit jako pre-sales support, který je ať už prostřednictvím ASBISu, anebo přímo na nás, anebo přímo na stránka Kingstona v konfigurátorech, které tam jsou s kontextovým vyhledáváním podle názvu, ať už desky nebo mašiny, do které zháníme nějaký ty upgradey, tak radši stravit 5 minutek nebo klidně i 10 ověřit si tu kompatibilitu, než pak řešit spoustu zbytečných problémů. Tolik na téma 16 gigabit po 7 letech. 7 letech, co tady s námi je DDR4, to je až prostě strašné, že každá ta generace je zhruba 5, 6, 7 let s námi. A když jsem začínal, tak si pamatuju ještě, když nebyly ani DDR paměti, tak po těch 7 letech je tady s námi DDR5. Co je vlastně DDR5? A já ještě možná krátký komentář k tomu. DDR4, DDR3 a pokud si to bledě pamatuju i DDR2, tak ty premiéry nových technologií vždycky začínaly serverovou platformou. Začalo to od serverů a pak ten rollout byl jakoby na desktopové platformy, notebookové platformy a všechny ostatní použití. Tentokrát je to obráceně. To znamená, že věci, o kterých se dneska budeme bavit, jsou pro příklad ukázání, co vlastně přináší nového technologie DDR5, ale chci, abyste věděli, že pro serverovou zrovna část toho trhu tyto informace přijdou v platnost někdy v průběhu příštího roku, kdy se plánují launchovat serverové platformy na základě DDR5 paměti. Takže co přináší ta DDR5? Ta DDR5 hlavní vlastně snaha je další, to ještě není ta revoluce. Já myslím si, že non-volatile RAM nebo všechny ty úplně revoluční, koncepčně totálně jiné věci, o kterých se mluví už delší dobu, že jednou přijdou, že paměťový svět už nikdy nebude připomínat ten, který známe z minula, to ještě je stále před námi. Zatím DDR5 v zásadě formou, rozměrem a základní koncepci připomíná to, co dobře známe z předchozích generací paměti DDR. Nicméně je tady dost významný posun technologický směrem nahoru, který myslím si, že tím chci říct, že DDR5 i v té formě, která v zásadě je podobná předchozím generacím, pořád ještě dává smysl, protože přináší natolik mnoho výhod, že dá se říct, že je to další generace a je to zaslouženě další generace. Takže frekvence, začneme vlastně s frekvencí 4800. Já jenom připomenu, že v zásadě ty DDR4 končí na 3200 MHz, takže tady máme 50% nárůst frekvence. 50%, to jsme mezi žádnou z předchozích generací, ten skok frekvence nebyl nikdy takový, on v zásadě nikdy nebyl, protože vždycky tam, kde končila frekvence předchozí generace, tam začínala nova. Tady máme na začátek 50% nárůst frekvence paměti. Napětí je to nominální 1,1 V místo 1,2, ale to, co je, myslím, že podstatnější,
je maximální napětí, protože o tom se málo kdy říká, málo se o tom kdy hovoří. S paměťma se dělá různé věci. Tak jak DDR4 zvládaly maximálně 2,5 V, nebo jinak, pro svůj maximální výkon vyžadovaly napětí ve výši 2,5 V, tak přes ty nárůsty frekvence DDR5 stačí 1,8 V jako maximum. Takže pro spotřebu energie, pro zase nějakou manažování teploty jako vevnitř skříně a tak dále, to napětí tady hraje velkou roli a myslím si, že je to mnohem důležitější krok správným směrem než snížení toho základního napětí z 1,2 na 1,1 V. To těch 16 gigabit technologie, o kterých jsem říkal, je taky proto, že to je v zásadě jediná technologie, s kterou začnou paměti DDR5, takže DDR5 už od začátku budou postavené na 16 gigabitových čipech. Jestli to znamená, že nelze udělat DDR5 s 8 gigabitem, nebo že to nikdo nebude dělat, to ani náhodou netvrdím. Říkám jenom za Kingston, že všechny DDR5 paměti od Kingstonu přijdou s organizací architekturou čipu 16 gigabit. Kapacity, které můžeme očekávat, je teoreticky 8 až 512 GB. V praxi 12 GB se bude dělat opravdu jenom v nějakých OEM konfiguracích někde, jako není to průmyslový standard. 8 GB ten pravděpodobně v příštím roce v netypických organizacích čipů přijde, ale myslím si, že nemá moc co dělat v serverovém světě. Tam už dávno se pohybujeme v kapacitách minimum 16 GB, standardem se stává 32, takže 64 GB byl momentálně v registrovaných pamětech ten strop. Začínají se pomalu objevovat 128. Vidíme, že ty DDR5 mají potenciál až k 5,5 TB v single paměti, takže docela pěkný nárůst. Co ten náš DDR5 modul? Jak vidíte na příkladu nějakého nekomplikovaného modulu nízké kapacity, objevuje se nám tady celá spousta nových věcí, které nikdy nebyly vidět v žádné předchozí generaci. Zrovna změna, koncepce, změna té logiky toho, za co by měl odpovídat paměťový modul, protože paměťový modul získává mnohem víc autonomie, získává mnohem víc větší kontrolu nad datami, ale získává i mnohem větší zodpovědnost za vlastně korektnost dat a jejich ten datový průtok. Takže ty čipy, které tady vidíme, SPD Hub a Power Management Integrated Circuit například, to jsou úplné novinky, které poprvé vidíme v DDR5, které tvoří nakladově významnou část ceny paměťového modulu. A tím v zásadě mezi řádky chci říct a připravit vás na to, že DDR5 technologie nebude levnější než DDR4. Mám tady hlášku Bad Network Quality, jenom se zeptám, jsem pořád slyšet nebo nejsem? Slyšíme tě, Martin. Dobře, výborně. Děkuju. Tak pojďme trošku rozebrat ty technologie jednotlivé. Power Management Integrated Circuits, který v našich serverových použitích bude až napájený 12 V.
Doteďkon jsme ten power management vždycky měli na základních deskách. Měli jsme ho na bordech, měli jsme jeden chip, který odpovídal za celý power management subsystému paměťového na desce. Teď každý jeden paměťový modul bude vybavený svým vlastním čipem PMIC. Takže myslím si, že paměti DDR5 budou mnohem stabilnější, pokud se dá říct, že DDR4 nebyly stabilní, myslím si, že ne, ale to se bavíme o takzvaných marginal gains. Marginal gains jsou vlastně vylepšování něčeho, co už v našem pojetí fungovalo skoro dokonale, ale tady musíme dávat pozor na to, že s narůstem té frekvence výzvy na udržení integrity toho elektrického signálu a tím samým integritu těch dat jsou vlastně mnohem náročnější. A to, co se dalo jakoby zajistit jedným power management chipem, který byl centrálně někde na desce, v případě frekvencí, které začínáme 4800 MHz, jenom připomenu. Ale my půjdeme velmi rychle k 6400 MHz a říká se, že i 8000 plus je v rámci DDR5 technologií možných, takže ten nárok na vlastně jakoukoliv mechanismus stabilizování napětí a toho signálu roste neskutečně. A pak máme SPD Hub. SPD je Serial Presence Detect, který známe ještě od paměti, myslím, EDO před SDRAMem. A je to nic jiného, jak krátký, v tom případě 1 megabajtový kapacity EEPROM, který má v sobě nějaká data. Ale zajímavá novinka v tom světě DDR5 je, že SPD, náš EEPROM, který má pořád vlastně těch 1 megabajtovou kapacitu, má zajímavou feature, která se jmenuje SPD Hub. Což je vlastně ten SPD Hub. Ten SPD Hub nám umožňuje to, že jestli máme několik serverů v klastru, tak to SPDčko má vlastně funkčnost toho hubu, toho síťového hubu a umožňuje izolace, kompletní jakoby odizolování a tím spravování vlastně sběrnice lokální a oddělení od sběrnice takzvaný master, kterou může mít nějaký centrální jednotka toho klastru. Takže dokážeme vlastně adresovat jak lokální sběrnice separátně od té centrální master sběrnice paměťové. Tolik SPD Hub. Další novinka je, doteď jsme v pamětech DDR4, to procesování se týkalo 64-bitových porcí dat, v případě serverů samozřejmě 72-bitové porce informací. To, co vlastně umožňuje inženýrský nějaký nápad, myslím si, že svým způsobem jak tak jednoduchý, jak geniální, je rozdělení těch datových porcí informací na dvě 32-bitové části, z kterých každá má vlastně v případě ECC registered paměti svůj vlastní ECC chip. Takže každá z nich je pak 40-bitová, protože standardně je to 32 bitů. Ten ECC chip nám přidává dalších 8, takže 40 krát 2. Dokážeme procesit jakoby rovnoběžně, nezávisle po stejné sběrnici dva nezávislé toky informací, 40 bitové a chráněné i ECC algoritmem. Samozřejmě pro zjednodušení života nás všech pro tu jako praktickou odlišení DDR5 od předchozí generaci, ten náš vyřez, ten klíč, jak tomu říkají, nebo notch,
Angličani, tak je zase posunutý malinko na jiné místo, tak aby nedošlo k nějaké chybě, že někdo bude se snažit DDR5 strčet do jiné starší desky nebo obráceně. Tady jsou další novinky Ondaj ECC. Toho ECC nikdy dost, dá se říct, zase je to spojené s tou frekvencí, s tou šílenou rychlostí, kterou tady nabízí DDR5, všechny DDR5 čipy, bez ohledu na to, jestli to jsou klasické desktopové, nebo jestli to jsou na SODIMkách, nebo jestli to jsou hodně sofistikované serverové paměti. Každý ten čip má v sobě takzvaný on-die ECC, takže softwarovou ECC korekce chyb, což je zase novinka, kterou jsme ještě nikdy neviděli. A vzhledem zase k těm frekvencím, máme na každém paměťovém modulu, na každý z těch 40-bitových vlastně stránek, v případě ECC registered paměti, nebo 32-bitových v případě desktopových, máme dodatečné temperature senzory, takže ty čidla teploty, které umožňují monitoring toho přesný, co se děje s každým paměťovým modulem, který zlobí a který se přehřívá například. No asi největší novinka, největší skok v zásadě výkonu DDR5 versus jakákoliv předchozí generace je ilustrovan na tomhle slajdu. Máme takzvané paměťové banky, které nemůžeme plést s rankami. Prostě paměťových banků máme momentálně 8 zorganizovaných ve skupinách po 4. Máme jich dvojnásobek oproti DDR4. A taky důležité je ten burst length, takzvaný, nevím, jak to říct ani pořádně český, burst length byl prodloužen, jako zdvojnásobený z 8 do 16, což je v zásadě dvojnásobek muziky. Jedna chytrá inženýrská zase vychytávka, že aby minimalizovat počet zapisů a čtení a ten takzvaný trafik paměťovou sběrnici, čipy jsou zorganizovány v bankách po 4 a každý z nich má od 0 po 3 svoje číslo. Chytrý mechanismus je refreshování dat banků, do kterých se momentálně nezapisuje, aby byly co nejlépe připravené pro další zápis, bez toho, aby se museli přepisovat všechny. V dobách vlastně pauzy, kdy zápis neprobíhá, tak volné banky se vlastně refreshuje systémem Same Bank Refresh, který dokáže vlastně všech 8 volných, do kterých se momentálně nepíše, refreshnout a připravit pro další zápis. Což je asi jedna z těch vlastně technických věcí, která nejvíc ovlivňuje ten nárůst toho výkonu DDR5 oproti DDR4. Teď na příkladu zase těch desktopových platform, protože ty jsou už na trhu, ty jsou známé, o těch už něco víme, ty už možná někteří z vás jako měli i v ruce, měli možnost vlastně otestovat, co nabízí. Začáteční úvodní problémy, které jsou spojené s tou novou platformou, které časem samozřejmě určitě a 100% budou odláděny. To jenom na úvod, ať víte, že s něčem takovým se můžete setkat v dnešní době, dneska. Pamětí dobře fungují s nominální frekvencí 4800 MHz, v případě, kdy máme jeden DIM per channel. Takže záleží od toho samozřejmě, kolik těch kanálů má deska. V případě dvoukanálových desek, těch na úvodních desktopových s dvěma ramkama,
Funguje to bez vád, funguje to na 100% svého potenciálu, svých možností. Problémy začínají, když ji osadíme plně. Když začneme osázovat kompletně celý, všechny banky, tak momentálně asi pokud vím, všechny platformy zpomalují, nejsou schopny udržet 4800 MHz, pohybují se mezi 4600 až 4000 některé. Zase záleží na vlastně spíš softwarovému odladění BIOSu a managementu spoustu komponent na desce. Mezi těmi novými PMIC čipy a deskou a podobně. Takže s single DIM per channel úplně bez problému, pokud je jich víc, tak můžete narazit na nějakou degradaci výkonu. Je to věc, která časem bude řešena pomocí upgradeu firmwareu. V případě, protože ten Z690 chipset pod procesory Alder Lake podporuje taky DDR4 teoreticky i v praxi, takže tam ten problém neexistuje. Problém jakoby degradace té frekvence, reální frekvence toho výkonu je zatím identifikovan pouze u variant s DDR5, a vůbec to neznamená, že ten, já nechci tady vyjmenovávat jednotlivé značky a firmy a podobně, může se stát, že tam uvidíte nižší frekvenci než těch zmíněných 4800 například. Další problém, jakoby úvodní problém takzvané prvního světa, který časem bude vyřešen, je to věc, kterou dá se řešit pomocí upgradeu BIOSu, na tom se ještě trošku pracuje, je to, že momentálně desky z DDR5 chtějí všechny moduly stejné, ideálně identické. To znamená, i v rámci jednoho kanálu neúplně dobře, abych neřekl vůbec, nefunguje míchání různých architektur pamětí a jejich kapacit. Tak, jak tady vidíme, ani osmička s šestnáctkou, ani dvě osmičky s dvěma šestnáctkami, anebo nějak mixování toho, žádná ta kombinace moc dobře nefunguje. Buď to dvě identické v správných slotech, anebo všechny komplet identické týkající se frekvence, kapacity a architektury čipu. Tady to funguje naprosto bez vad. Časem tenhle problém zmizí a přestane existovat. Je to jenom pro ty z vás, kteří jsou mezi pionýry, kteří řeší tyto konfigurace úplně od začátku. A ten začátek je v tom desktopovém světě, takže nevím, nakolik je to relevantní. Chci jenom, abyste o tom věděli. Za Kingston teda jeden slide. Zásadní jedna, ani ne zásadní, ale jedna kosmetická změna, která nás čeká, ty Kingston part numbery zůstávají stejně přehledné, možná ne stejně, zůstávají přehledné, pokud víme, co tam chceme z toho přečíst, takže nejsou to žádná náhodná čísla, všechny parametry jednotlivých modulů jsou pořád zašité v tom part numberu. Zásadní změna je, že ta kapacita, na kterou jsme byli zvyklí od, myslím, že 1987. roku v případě Kingstonu, takže už přes 30 let, ta kapacita byla vždycky po tom lomítku, jako lomeno kapacita od DDR5, JEDEC standard říká, že asi kvůli vyhledáváčům, kvůli různým jako internetu v zásadě a problémům s speciálním znakem, jakým je to lomítko, chtějí, aby se tam objevila pomlčka, kapacita. A Kingston samozřejmě snaží se vždycky dodržovat všechny standardy, takže ta kapacita v tom part numberu bude na konci stejně jako bývala, ale bude tam pomlčka. Jinak vidíme všechno K jako kitty,
Může se tam objevit L jako very low profile. Ta architektura těch čipů, o kterých jsem zmiňoval, jestli to je čip x4, x8, x16, single, dual rank, latency. Latency, možná o latencích trošku. Jak vidíte, můžeme jako mohli bychom myslet, že jestliže máme 50% nárůst frekvence, tak jako dalo by se očekávat 50% nárůst výkonu paměti. Ten bohužel nebude možný, protože u takových frekvencí přes všechny ty novinky, nové čipy, které stabilizují ty signály, které ho jakoby udržou integrální integritu a které ho nějakým způsobem ladí, tak nelze udržet ty latence. Ty latence vidíte, že tady jsou, začínají 40, takže víc než dvojnásobek, takže v celku ty paměti můžou být, myslím si, že 10 až 30% rychlejší než DDR, jakákoliv DDR4 paměť, ale není to rozhodně 50 nebo víc procent. Právě kvůli tomu, že to latency, které nás tady zpomaluje, nějakým způsobem trošku bilancuje ten nárůst frekvence negativním směrem. No, takže jenom ať víte. Tak, tady jsou příklady paměti, které jsou už teď na trhu, které se dá už koupit. Ty úvodní frekvence jsou v případě desktopových pamětí nejenom základních 4800 MHz, ale jsou i 5200. Myslím si, že servery začnou určitě 4800. Co bude další nos na frekvence? Myslím si, že ukáže jenom čas, ale určitě tam máme potenciál někde mezi 4800 a 6400. Myslím si, že v každé z těch generací paměti docházelo k rychlejšímu procesu vlastně přechodu na ty vyšší frekvence, které se pak stavaly tím mainstreamem, na kterých se ten trh nějakým způsobem usednul a pak fungoval několik let. Což dobrým příkladem je 3200 MHz. Technologie DDR4 začala na 2133 MHz. Velmi, velmi rychle se to posunulo na 2666. Tam se to stabilizovalo 2-3 roky, myslím. A pak druhá půlka života vlastně toho DDR4 ta uplynula pod frekvencí 3200 MHz. Takže v zásadě ty dvě byly tvořily, činily valnou většinu vlastně toho celého období, v kterém žije DDR4. Myslím si, že těch 4800 tam rozhodně dlouho nebude to nej, že rychle se to posune směrem nahoru. Ještě pár novinek, které přináší vlastně DDR5 a myslím si, že ty budou už i v serverových pamětech. Je to třeba v případě Intel platformy XMP jako Extreme Memory Profile už třetí generace, který dává možnosti několik, především přináší ten třetí profil, jako třetí backup profil. Momentálně každá v tom SPD, ať už v tom SPD Hub čipu novým, defaultně tam máme nastavené nějaký parametry, s kterými by měl naběhnout vlastně paměť v té mašině. Máme tam samozřejmě nějaký profil číslo 1, backup profil číslo 2 a je tam nově i prostor pro profil číslo 3. Co je absolutní ale novinkou, je možné v případě jenom těch PMIC, Power Management Integrated Circuit chipů, které tohle umožňují, což budou umožňovat komplet všechny PMIC
PMIC čipy použité Kingstonem, budou takzvané Customer Programmable Timing. To znamená, že budeme si moct naprogramovat svůj vlastní SPD, nebo v tom případě ten extrémálně jako odlišný, jiný, rychlejší, možná z nějakého důvodu vyžadovaný profil. A ty profily jsou dokonce dva, takže to SPDčko má tam mnohem větší kapacitu pro různé, ať už defaultní, nebo uživatelem programované profily. Ještě jedna věc, nevím, tady bych uvítal vaši zpětnou vazbu. Je to něco, co nás čeká. Já si myslím, že odkud já si pamatuju, a to je polovina 90. let, tak v pamětech jsme se vždycky pohybovali v megahercích, vlastně v frekvence je to, co v zásadě identifikuje paměť, jejich kapacita samozřejmě a frekvence. Ta frekvence jakoby odpovídala nějakému transferu do momentu, kdy žili paměti SDRAM. V okamžiku, kdy přišli na trh DDR paměti, DDR, já jenom připomenu, že je Double Data Rate, takže myslím si, že konzervativita toho trhu tehdy unemožnila, jakoby, nebo nějakým způsobem se lekl paměťový průmysl dělat ještě větší revoluci, než přinesl paměti DDR, tak zůstali u frekvencí, nicméně, jak víme, ta frekvence, to je jenom základní frekvence, ty data jsou vlastně procesovány jak na špičce, tak i úplně na dně toho clock cyklu a ta frekvence v zásadě nám nic neříká. Neříká nám nic ani o propustnosti v megabajtech, ani neříká o tom, kolik megabajtů je v zásadě za vteřinu, kolik je prochází těm jednotlivým cyklem. Takže zase je to něco, co tlačí JEDEC, organizace. Nechci, abyste si mysleli, že to je nápad Kingstona, který chce jít proti proudu. Kingston jako firma, která se snaží dodržovat absolutně všechny standardy a myslím si, že až moc občas, začínáme se o tom bavit, protože ta snaha JEDECu je, aby do budoucna se paměti identifikovalo místo megahertzů jako megatransfers. To znamená, v případě například DDR4 paměti, nejpopulárnější, které aktuálně všichni používáme, DDR4 3200 MHz, znamená zhruba 25 600 MB za vteřinu. Takže kdybychom se chtěli bavit o místo megahertzů, místo frekvence o megabajtech za vteřinu, tak byly by to paměti DDR4 25 600, což je docela jako jednak nemoc kuláte číslo a je to těžký, tak paměťový průmysl se rozhodnul zůstat radši u té frekvence. Nicméně do budoucna se to změní a paměti 3200 MHz budou 6400 megatransfers. To znamená, to nebude nic nového, bude to spíš nazvání stejné věci úplně jinak. Myslím si, že nezanedbatelnou roli v tom hraje i marketing, který mně se to osobně jako nelíbí, protože to přinese obrovský zmátek, že najednou paměti, které byly známé pod třeba 3200, stanou se paměť má 6400 megatransfer místo megahertz. Ale předtím neutečeme, pokud se tohle stane, a myslím si, že všechno vypadá, že se tohle stane, tak jenom chci, abyste byli na to připraveni, abyste věděli, kde se to vzalo, od koho to pramení,
a co to vlastně znamená. Technicky to neznamená nic, prakticky to znamená jenom, že budeme přejmenovávat všechny paměti z 3200 MHz na 6400 megatransfers a podobně, protože 4800 MHz bude na jednu paměť 9600 megatransfer, což nevím. Prostě jenom o tom říkám, co nás v tom paměťovém světě čeká. Organizace DDR5 pamětí, jak vidíte, tady osmička je nahoře prezentována jako 1 million rows krát 16 sloupců, takže teoreticky paměť takovou udělat půjde. Měly by se objevit v příštím roce někdy, ale myslím si, že je to absolutně nerelevantní pro serverovou problematiku. Jinak klasické single rank, dual rank, krát 8 primárně. V serverových pamětech tady už je to trošku složitější. Tady vidíme jak single, tak dual rank, jak krát 4. Jestli krát 8 čipy, tak tady máme všude TBD, a takže to be decided. Za Kingston uvidíme, co bude vlastně žádané trhem, co bude nakonec rychlejší a lépe dostupné. Tady jsou zatím nějaký obrázky maximálně 64 GB, ale tak jak jsem na jednom z těch předchozích slajdů ukazoval, DDR5 přináší i prostor pro daleko vyšší kapacity, než je 64 v tuto chvíli. Přátelé, tolik za paměti RAM, tolik za DDR5. Nakonec ty, kdo zůstal, ještě mám 3 slajdy o jiných produktech, už jenom velmi stručně. Chci, abyste pamatovali na to, že Kingston nabízí kompletně široké portfolio disku SATA a disku NVMe, U2 NVMe. Tady je malá chybička v tom DC dneska. DC má svého nástupce, je to Data Center 1500M. To, k čemu došlo v paměťovém nebo v tom Enterprise SSD světě, je docela zajímavý proces. Kingston nikdy nepokrýval ten trh disku s vysokým DVPD, které vyžaduje extrémně drahé čipy. Tím pádem ty disky jsou pak dost dražší než to, co stačí 80-90% zákazníků. V našem regionu, speciálně v České republice, viděli jsme za ty léta hodně požadavků na disky s DVPD 3 a víc, zatímco celý zbytek světa se soustředil na disky mezi 0,5 až 1, něco malinko. Viděli to i výrobci, naši konkurenti, takže Micron, Samsung, Intel, Kioxia, Hynix a podobně, všichni ostatní. To, k čemu došlo, je, Kingston vlastně zůstal u svých plus minus jedno DVPDčko nebo 1,3 v případě SATA disku. Udržel ty svoje specifikace. Ostatní výrobci podstatně snížili svoje parametry. To znamená, že to, kde abyste koupili disk od konkurenční firmy, tak jste museli jít do opravdu nižších řád, jako mid-range disků, ale ty high-end disky nebo ty vyšší řád disky pohybovaly se někde kolem 2 plus nebo 3 DVPD. Dneska ten svět se absolutně srovnal. Zjistilo se, že absolutně nejsou potřeba takové DVPDčka na to, aby ty disky spolehlivě vydržely několik let, když jsou správně nakonfigurovány. Takže DC1500M, to M znamená mixed use, to znamená nejenom nároční čtení, ale i pro náročný zápis na ty disky. Takže já jenom připomenu, to je klíčové, DC1500M mixed use znamená
náročný čtení, náročný zápis. Na to je to stavěné, vydrží to absolutně všechno. Stejně tak DC500M, ten M zase mixed use, kapacity, kdo chce v zásadě přes 4 terabajty, v dnešní době už moc nemá na vybránou, M2 tam nejsou, může to být buď to SATA, anebo U2. Co bude další standard? Už je na horizontu, myslím si, že v finále toho boje o tom, co bude po U2 jako nový standard. Myslím si, že během maximálně roku uvidíme, že NVMe U2 jako form faktor, jako zase pořádná tlustá velká krabička, se neudrží dlouho, že ještě pár let uvidíme disky U2 na trhu, ale osobně si myslím, že až nový standard, který uvidíme v příštím roce od vícero výrobců, protože zatím jsou to jejich jako jeden nebo pár, konečně jeden z těch nových standardů vyhraje. Já si osobně myslím, že vím, jakého mám favorita, a vypadá všechno na to, že budeme mít jako totálně nový form faktor serverových enterprise SSD disků. A až už ten standard bude jasné, že je to ten, tak určitě od Kingstona se dá čekat konkurenceschopnou, dobře naceněnou a hodně, hodně stabilní i spolehlivou nabídku, která poběží nejenom 3 měsíce do premiéry nového modelu, ještě lepšího, ale opravdu 2-3 roky a jeho vylepšování bude pomoci upgradeu firmwareu, takže ten disk vždycky, který končí, je mnohem lepší, než byl na začátku, přestože je to stejný disk, ale softwarově je to úplně něco jiného. Ještě pro ty z vás, kteří v portfolio Kingstona nenajdou mezi těmi standardními produkty to, co by potřeboval zákazník, jestliže narazíte na nějaké divné požadávky, na něco nestandardního v rámci form faktoru, velikosti, kapacity, chci, abyste věděli, že Kingston má takzvaný Design in SSD program. Je to něco, co vlastně běží svým vlastním životem, je na to dedikovaný tým, ale Česká republika byla zapojena do toho, jakoby získali jsme přístup do toho programu, který nám umožňuje nabídnout produkty, které se vyhýbají standardním ceníkům, standardní nabídce, a dá se tam v zásadě nabízet spoustu věcí, které normálně, ať už jsou to průmyslové věci, nebo jsou to něčím specifické, nebo jsou to opravdu jenom samotné čipy, které si někdo integruje do nějakých vlastních systémů. Všechno tohle od stovek kusů, dokonce už od stovek kusů, samozřejmě to je všechno o samplování, jsou k dispozici evaluační vzorky a tak dále a tak dále. Já o tom vám dneska chci jenom říct, abyste věděli, že něco takového existuje. Stejně tak poslední slide za mě, celá široká nabídka. Kingston je stále zdaleka největším výrobcem hardwareově šifrovaných USB disků. Tenhle trh už neprožívá svůj nějaký dynamický rozvoj. Myslím si, že ten trh stagnuje do budoucna. Samozřejmě ta budoucnost je v cloudech, je v softwaru, je jako v různých jiných řešeních. Ale chci jenom, abyste věděli, že celosvětově a i v Evropě, protože Evropa v tom vede ze všech regionů světa, ta poptávka po specifických použitích, do kterých pořád ta zašifrovaná, poručná, malá, kterou se dá jednoduše přenášet, fleška s různými certifikacemi, s různými levely, to kryptování od firmy, která je prostě malá pro 2 lidi, po velké korporáty, pro armádu, pro absolutně segmenty, které vyžadují největší bezpečnost. Celé to portfolio v nabídce máme. Kdybyste na takové poptávky narazili, jenom vám chci říct, že je nemusíte odmítat rovnou. Přijďte k nám, buď to přímo ke mně, nebo kontaktujte nás prostřednictvím Asbisu, týmu Asbis. Tohle jsou projekty, které ruka v ruku s vámi šijeme na míru, tak aby ten zákazník dostal vlastně to, co potřebuje. To jsou hodně personalizované většinou produkty pro konkrétní použití, pro konkrétní prostředí v těch korporátech, takže
Za mě všechno. Děkuju moc těm, kdo vydržel se mnou. A pojďme teď k asi nejpříjemnější části, což bude nosování cen. Romane, předávám hlas tobě. Děkuji, Martine, za prezentaci.